Takže čau lidi, já jsem Denis a vítejte u nového videa a v dnešním videu se tady projedeme Urban Vejem, kámo. A projedeme se na lince 108. Zase jako v minulém videu. Akorát, že jsme tady přidali to garáž. A garáž vypadá asi jak takhle. Tam jsou aj reální sorky. Tam je potom jeden takový text, který tady, za to bych dostal žlutý dolar, takže to teď říkat nebudu. No je tam prostě text, že jsou rozbitý dveře prostě u dvou typů sorek. Jsou tam čtyři sorky, dvě evočil mají rozbitý dveře. Takže proto dneska jedeme. Tak ty bubo, rozsvítíme se tady. No to je nádhera. A můžem vyjet. Thank you.
No, trošku jako ty vůbec takový fail. A už to začíná problémy s kloubem. Měli byste se poučit tohle nedělat. Tady to jsou nádherný McDonaldy s helikoptérou a s noobama a se žebříkem a se spawnem. A je to nádherný. Nevím teďka, nevybavu si teď. Jo, už vím, z toho to jeden ten kamarád. To je jedno. Tak zpět. Teďka už se jenom narychlo prostě zbavíme autobusu. Čau. Byl si hodnej autobus, teda co? OK, teďka už si nechám zaplout snímací mikrofon a jdem tudy třeba, tady má 136, která ani ještě není postavená, takže prosím pojedeme jen tudy a toho autobusu se zbavíme. Ty bogo, prosím, co jak mizí to, bylo úplně fascinuje. Tak pojď. Tak pojď. Já si spadl. Já si spadl. Já si spadl. Do prčic. Lítáme! Lítáme! Co to? Co to je? Zámek Dastrov, no jo. To je to nejhezčí logo na světě. Ježiš, já se spawnu v Dastrově. Co to je? Co to je? No lidi, tak tímhle videem se loučím a čau.